To je mistr. Jedem. Nevadí. To je jenom tréma, nic víc. Já se bojím. Tak pojď. Teď to podaří. Jedem. Ještě si to podat. To nejde. Ale všechno jde. No, má strach svíňa. Uděláme rozhovor s mistrem. Jak se vám to tady líbí, mistře? Vej do prdele, budu zarazit. Jak se vám tady líbí, dobrý? To je krásný. Paráda. Rampy, no, super. Super počasí dneska. Krásně deštivo. Diváku jak nasranej. Nemohl se tak měli, tady projede teda vlak. Tam je tam tak dva lidí, takže aspoň něco, no. Paráda, ale. To mě říká. Co víc si přát? Aspoň se tady nemotají nějaký děcka, který to neumíjou. Tak, to vlastně. Mistry nechají vyniknout tady. Tady dva gajové vystačí, no. No, tak paráda to je. No, tak jako děkuju za rozhovor, bylo to prýma. Příště zas. Naschle. Papa. Kuličáku.